Dámy a pánové, naším dalším hostem je Filip Štoček. Filip Štoček je mladý autor dokumentárního filmu, který vlastně volně navazuje tady na tu práci Petra Wachlera Smysl života. On udělal seriál o pornu. A to je vlastně svým způsobem taky smysl života. Dalo by se říct? Dalo by se říct. V takové hrubší formě. Je to bez těch diamantů, ale kus podstaty v tom taky je. Určitě se v tom míň mluví. Mluví. Ale vy jste dělal předtím nějaký jiný dokumenty o bezdomovcích a tak dále. A to porno si myslím, že je zajímavý. Jednak my jako pořad se mu rádi věnujeme. Druhá věc je, koukal jsem, že v rámci evropských kritérií jsme v tom docela mocnost údajně. Vzniklo to prý, protože jsme měli levnou pracovní sílu. Já bych řekl i ochotnou pracovní sílu, protože to bylo vidět po revoluci. Ta ochotná pracovní síla byla na hranicích a všude, kde plno žen nabízelo v podstatě přátelství minimálně. Ale tak si myslím, že je dobře, že se tím někdo zaobírá, ale vy se tím zaobíráte jaksi jako pozorovatel, ne? Já si... Jde vám to naprýmě na kůlu? Na kůlu, na kůlu. Od 10 logicky. A... Od 10. Od 10. Jo, na to jste upozornil, jako aby nebyly děti ohroženy. No, děti si to dávají ráno v 9, ale no. Ale pozor, tam byl nápad. Zatímco rodiče spěje, jak... Tam byl nápad, že to bude od 3/4 na 10. A na té schůzce jsme se tak trošku jako podívali, že jsme si řekli, a co tam budeme ukazovat jakoby v ten moment. Protože on to není úplně explicitní, ale přece jenom jakoby není to o dvou lidech, co si povídají v místnosti. Já bych, ale ono celkově, ta oblast toho sexu a tak dále, ta šla tak dolů, jak si z hlediska nějakého studu, soukromí a toho, stalo se z toho takovej show business trošku. Je to tak. Je to něco jako aerobik, fitness. A ono už to pornoherečka je divný slovo, že? Nebo pornoherec. V čem? No jako, co hraje pornoherec? Co hraje pornoherečka? To je něco, co já jsem s tím mám, ten příběh vypráví, nebo ten příběh je o Lukášovi s Kristýnou a já jsem s nima strávil 2 roky. Pro mě samotného to bylo vlastně hrozně zajímavý v tom, že... Ale já proti tomu nic nemám, já jsem se dozvěděl spoustu věcí a já na to chci jenom vlastně navázat, že já jsem zjistil, že to je velký herectví. Prosím vás. Aspoň z toho, co mi vyprávěl, já si nemám osobní zkušenost, ale... Takhle, záleží. Je pravda, že někdy třeba to porno je antický Ramzes a takový, takže hraje, že je faraon, než se svlíkne teda samozřejmě. Ono... Asi to není to pravý shakespearovský herectví, ale nějaký herectví v tom je. No to není, to shakespearovský to není, je to takový rychlejší, ale... Oni tam ty herci přece jenom musí, co jsem tak jako viděl, navázat nějaký kontakt, no, musí to působit přirozeně, aspoň v té jako emoci no, nějaký a to ne vždycky úplně... No tak jinde. Dobře, tak oni tak nepůsobí úplně přirozeně, že jo? Tak ono už tím, že víte, že se díváte na porno, tak nevěnujete takovou pozornost tomu, jak hrajou. No dobře, a vy jste točil jaksi jejich život v soukromí i v té práci. Je to tak. Já a jsem v Praze? Nebo jinde? Točili jsme v Praze a v Budapešti, protože Budapešť je, říká se, jako porno Hollywood Evropy. Jo, no tam tak si... nás trumfli, no. Byli jsme to dlouhou dobu my. Byli jsme to my, no. A pak se všichni přestěhovali do Budapešti, protože tam jsou nějaký daňový úlevy. No tam jsou filmové pobídky, no. A možná i ty pobídky. Lepší daně na porno než u nás, no. Asi jo. Ale některý, takhle... Ty herečky, nebo to maso, abych tak řekl v uvozovkách, se pořád bere z Čech. Z Čech. Mm. No ale, dobře, a teďko oni mají role, že jo? Mají role. Mě to jako zajímá na druhou stranu z hlediska té jejich práce. Tak ona má velkou roli, malou roli, to je vždycky stejně velká role, ne? No, já bych řekl, že jo. No, asi já jo, taky. Asi jo. Ona dokonce ví, co ten, se nemusí učit text žádnej, že jo? Někdy jo, to mi vyprávěli, že někdy se musí učit text a jo. Ten text je samozřejmě, přišel jsem vám opravit komín. Jo. No, vidíte. Na sekrádu je to hrozně zamišlený. Jo, tam jsou tyhle texty, no. Helmut, opravář komínu, přijde, to se tam prostě děje, tomu se říká komedie.
Jo, to je komedie. Tomu se říká prej na začátku komedie a vždycky si takhle rozhodějí ty role, já nevím. No jo, to máte pravdu. A takovýhle repliky tam jsou. No. Oni jsou takový dvojznačný. No, jsou, přesně. Aby byli dráždiví jako a přitom, aby byli jistý si, že koukají na porno, že na hru si nedali nějaký normální pořad, jo. Někdy to je jako zmatený. Byl taky zmatený někdy, když se podíval na komerční televizi někde. Ale jo, mají tam nějaký takovýhle role, mají tam někdy takovýhle jako... No a počkejte, abyste to točil, tak to bylo plno práce, ne? Když to máte, to je několik dílů, šest dílů? Nebo? Šest dílů. Šest dílů, tak to jste tomu věnoval dlouhou dobu. No, 2,5 roku, s tím, že 2 roky jsem to připravoval a chystal a nabízel a nabízel primě a prima přišel člověk z ulice nabít ten porno, tak se nedivím, že jim to tak dlouho trvalo, než se jako zvyklali. No tak a odkud má přijít, když chce dělat porno, že? No. Jakože přišel z Akademie věd, nebo co? Dobrý den, já jsem profesor a já bych rád natočil porno, no tak to... No ale tak dobře, druhá věc 2 roky, tak to mělo dopad trošku i na vaše soukromí. Jak se na to tvářila vaše partnerka nebo vaše žena? Moje žena to chápala, já tady ty dokumenty... Já si netahám práci domů, asi takhle bych to řekl. No tak já kdybych dělal porno, tak by si to taky netahal domů. Ale na druhou stranu... Zároveň stranu věřím, že by měla problém s tím, kdybych to porno točil fyzicky, anebo bych byl jako režisér porna, ale tím, že jsem se snažil vyprávět příběh primárně Kristiny a Lukáše, tak asi chápala, že tam na tom není jo. Co... No jako... dobře, ale tak vy jste musel s nima jet na natáčení taky do práce, ne? No je. Jste do studia nějakýho. Ano. No, jste přijeli do studia a tam jste byl dlouho s nima, ne? No, mně se úplně vrací ty traumatické zážitky. A proč traumatický? Tak to nebylo povinný. No, člověk, když není úplně trénovaný a najednou je kolem něho prostě 6 pindourů, tak je to prostě zážitek jako... Jste měl smůlu, nějaký blbej den. No. Ne, to byl běžnej den. To byl tak nějak běžnej den. Člověk... Tam jste seděl nějak nízko, nebo co? No, tam člověk ale jako zjistí, že není dobrý si zavazovat tkaničku, že ty lidi neznají, tu intimní zónu mají posunutou a jsou schopní k vám přijít na centimetry, ale oni nejsou oblečený logicky, protože... No jsou v práci. Jsou v práci, že jo. A teď ono, jako ten nástroj musí celou dobu stát a vidět, tohle to takhle zblízka, tak jsem zvyklý, když jdu na plavečák, tak jsem asi zvyklý, ale v tom stavu... A proč zavazovat tkaničku? No tak člověk si klekne a je v té úrovni. Chápete? No, tak jste si měl brát mokasíny v první řadě, bez kaniček. No, za druhý, já bych se otočil na druhou stranu, kdybych si zavazoval kaničku já, třeba, když ale... Když tam 6, tam se není kam moc otočit. Člověk jste tam byli narvaný jako v podstatě... To je nějaký lidový porno, nebo co? No, ty a kde byly holky? Kde byly holky, jako? No, ten Lukáš točí pro produkci, kde je často jenom jedna holka. A 6 těch mužů. 6 těch mužů. No. A ty muži se jako střídají? Nebo všech 6 je s tou jednou holkou? Snažej se o to, no. Jako všichni na jedno? Tam se posunou limity lidského těla, si myslím, ale... Zase na druhou stranu, já jsem v té místnosti ne vždycky byl, já jsem tam poslal kameramana a byl jsem za dveřma. No tak proč točíte porno, když pak máte takovýhle problém s tím? Pro mě byl ten příběh, to Lukáš je zajímavější. No, zajímavý. Dobře, no a tak Lukáš takhle točí porno, to dělá odpoledne večer. Tak jak ho zavolají z produkce? Jak ho zavolají z produkce, to může být i ráno, jo? Někdy i ráno, no. A to má asi příplatek, ne? To netuším. No a takže točí a pak ho pustí domů. Tak jak dlouho tam je? No někdy... Říkal, že zažil i 12 hodin na jedné scéně. 12 hodin. No zažil, ale normální to není. Ne, asi ne. 2 hodiny si myslím. 2-3 hodiny. Když jsme tam točili ty pokrejváky, nebo když jsme chtěli vidět při práci, tak jsme tam byli 2-3 hodiny. A pak šel domů. A šel domů. A to odpočíval. Nejspíš. Na další den? Na další den. Na další den zase. A zase, no. Každý den? Každý den. Šišmarja, to je rachota. A ta jeho partnerka to samý? Jeho partnerka to samý, ano. To samý. Hmm. Že oni se nezastavějí? Ne. Vypadá to, že ne. Ale s tím Lukášem jsem chtěl sledovat ten jeho, jak se dostal do porna, jak se to porno vyvíjelo společně s ním, protože za těch 17 let to porno ušlo velkou cestu. On byl prostě jenom člověk, který v dětství viděl pornokazetu s Rocco Siffredem a rozhodl se, že to je super, že to chce dělat taky. Že to chce dělat taky. Hmm.
Ale nikdo mu nevysvětlil a nikdo mu neřekl, jak to chodí a co to vlastně znamená, ten svět té pornobranče. Co to vlastně znamená, když člověk souloží na kameru. Ono se to zdá jakoby z druhé strany jako nejjednodušší práce na světě, ale ono to je mentálně, neřeknu, že fyzicky asi taky, ale primárně mentálně velmi náročná práce, velmi náročný povolání. No to je. Já jsem během tohoto natáčení, dva roky se člověk povídá s lidma, nebo lidi se ho ptají, co dělá. A za ty dva roky, když jsem těm lidem říkal, že točím porno, tak se logicky člověk dostane k tomu tématu. A zjistil jsem s hrůzou, že kolik lidí si myslí, že to je realita třeba, nebo že to je nějaký zdroj inspirace, nebo že to je něco, co je jako to, co tam ty lidi dělají, že je normální. A ono to vlastně normální není. A to je taky jeden jako z témat toho dokumentu, který jsem se snažil říct. Kdo jiný má říct, jak vlastně si užít sex, než jako pornoherec? A kdo by to měl normalizovat, než člověk, který zažil vlastně všechny možné jako fantazie, kterými si můžeme jenom odžívat. Takže vlastně ke konci jsem se snažil to hodit zpátky na koleje a říct, tohle je Lukášův život, možná to může mít možná můžete mít pocit, že to porno je super fajn a sluníčkový, ale ve skutečnosti tohle to není reálný, tohle to není ta pravá intimita. Ta pravá intimita je o něčem jiným, když sám Lukáš tam říkal, že ten nejlepší sex je ten, který si ten dvouminutovej, tříminutovej, čtyř. Takže to je úplně v pohodě. Že člověk, ty lidský těla, který, že ty lidský těla mají různé formy a podoby a že ne vždycky to, co je v tom pornu, že je to, jak by se člověk měl sám sebe posuzovat. No to jo, a já myslím, že je dobrý o tom natočit dokument, protože je to něco, čeho je hodně a hodně lidí se to dotýká a tak dále. Tak proč by se o tom neudělal dokument? To je dobře, že jsi to udělal. A když to udělal na tom vztahu na druhou stranu, to muselo trošku poznamenat i vás, než jste tomu věnoval dva roky, co? Je to tak? Já hned jsem se rozářil, ale... To je nějaká traumatická reakce, kterou mám, abych se tady hned nesložil, ale ne, je to tak. Je to... mě tam nejvíc na tom překvapilo, jak rychle mi třeba zevšednělo vidět souložit lidi. Když jsem viděl v reálu, jako člověk to vidí jako docela často, nebo viděl. Hrozně mě překvapilo, jak mi to rychle zevšednělo a bál jsem se, aby to se mnou něco neudělalo, aby to nemělo širší dopad. Aby to nemělo nějaký širší dopad. Dopad to má ten, že tady ty stránky s tím obsahem nijak nevyhledávám, by se dalo říct. No, tak jste teď nasycenej za to období. Já si myslím, že to je podobně asi jako barista v kavárně, taky nepřijde domů a nedá si kafe. Asi. A já to mám teďkom takhle, no, že jsem zjistil, že nejsem tak velký liberál, jak jsem... Tak jsem si myslel, že jsem... Ne, tak to porno samozřejmě vás možná trošku ovlivní, a na druhou stranu o to z větší chutí budete dělat něco jiného. Je to tak. Něco lidského. Je to tak. No tak to jsme to zvědaví. Prima cool. Ne. Filip Štaček. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa naposledy, pak už v divadle Bez zábradlí. A mějte se krásně.